Vítám vás u našeho dalšího videa. Jmenuji se Jana a dneska se podíváme na to, jak zjednodušovat výrazy a roznásobovat závorky. Je to jedno z témat, které se ukazuje a opakuje se u přijímaček na střední školy, ale také u maturit. Vy, kteří mě ještě neznáte, jmenuji se Jana Koukalová a pomáhám studentům s matematikou tak, aby rozuměli tomu, co dělají a co počítají. Na tomto YouTube kanálu najdete různé videa, které se týkají právě přijímaček na střední školy, maturit anebo i vysokoškolské příklady. Pokud nechcete o žádné takovéhle videa přijít, doporučuji vám, abyste mě odebírali. Zároveň díky tomu se ukáže tenhle obsah dál dalším studentům a mým cílem je rozšířit tady tento projekt opravdu všem, kteří o tohle téma mají zájem. No a jak už jsem říkala, dneska se budeme dívat a zabývat se tématem roznásobování závorek a zjednodušování výrazu. Ukážu vám takové 3 příklady a jeden z nich je příklad, který studenti nikdy, opravdu nikdy nespočítají správně, ale přitom není vůbec nic těžkého. Všechny tyhle příklady můžete najít i v Cermat zkouškách, takže zjistíte jejich řešení a zjistíte, jak na to. No, tak můžeme se do toho pustit. Jak vidíte, tady máme první příklad. X minus 4 to celé na druhou plus 8 minus 2x krát 2. Všechno to tady máme v těch závorkách. První věc. Jakmile kdekoliv uvidíte nějaký výraz, který je na druhou, tak to znamená, že tam použijete jeden ze součtových vzorců. Kort, když tam máte písmenka a čísla. Když máte 2 stejná písmenka a můžete je sečíst, tak je dobré je sečíst a pak teprve umocnit. To stejné funguje s čísly. Ale ne, když tady máme tady takovýhle výraz. Takže není to to, co vždycky studenti napíšou, že je to x na druhou minus 16. To opravdu není. Je to jeden ze součtových vzorců. O součtových vzorcích už jsem natáčela jedno video. Dávám odkaz sem někam nahoru a potom dolů do popisku tady tohohle videa. Určitě doporučuji, podívejte se na ně, protože tam vysvětluji detailně, jak na součtové vzorce rozkládat a jak je skládat. Tak, tady tenhle ten příklad je vlastně to stejné jako a minus b to celé na druhou. A jak už jsme si říkali, je to vzoreček a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Když tady tenhle ten vzoreček ale neznáte, není nic jednoduššího, než si to za sebou napsat 2krát a roznásobit to zvlášť. Když jsme se bavili, říkala jsem, že tohle téma se bude týkat roznásobování závorek, tak jsem zjistila, že je to jedno z témat, kteří studenti tím dělá velký problém. My když roznásobujeme v závorky, tak je vždycky dobrý si to jako nějakým způsobem znázornit. Já to třeba dělám tady tímhle tím způsobem. Když si to takhle hezky znázorním. Takže x krát x plus x krát minus 4, si tady třeba vezmu fialovou, minus 4 krát x, minus 4 krát minus 4. Můžu si to takhle rozepsat, prostě roznásobovat. Pomocí tady těch symbolů já si znázorňuju, co násobím s čím. Takže to je vlastně tady první závorka a druhá závorka, protože mám tady druhý člen, tak druhý člen můžu rozepsat jako 8 krát 2 minus 2x krát 2. Tím způsobem vy si to můžete takhle jednoduše roznásobit. Roznásobování závorek opravdu není nic složitého. Musíte nejprve vidět, co je váš člen a potom si takhle jednotlivé části roznásobit zvlášť. Dostáváme tedy x na druhou minus 4x minus 4x plus 16 minus 4x. Také platí to u zjednodušování výrazů a to se opravdu vyskytuje v těch testech vždycky. Když chceme sčítat a odčítat nějaké členy, tak vždycky musíme sčítat a odčítat ty členy, které mají něco spolu společného. Takže tady v tomto případě je to právě třeba člen x na druhou, který nemůžu už s ničím sečíst, tak ho jenom klasicky opíšu. No a potom tady mám ty členy z 4x. Ty můžu všechny dát dohromady. Takže minus 4x minus 4x minus 4x je minus 12x. A potom už popíšu jenom plus 16.
To je tedy výsledek tady tohohle příkladu. Opravdu, roznásobování není nic složitého, vždycky, ať už mám jakoukoliv závorku, třeba 8 minus 2x krát 2, tak roznásobím takhle každý člen 2 zvlášť, takže 8 krát 2 a potom druhý člen, to je minus 2x krát 2. Stejnou 16 minus 4x. Takže takto já si můžu snadno něco roznásobovat. To, co jsem nezmínila, je, že vždycky, když budete mít příklad v přijímačkách, kde máte zjednodušit výrazy, tak je to vždycky tak, aby výraz neobsahoval závorky. V našem případě už výraz žádné závorky neobsahuje, takže jsme výraz zjednodušili. Pojďme se podívat na další příklad. Máme tady opět dvě závorky, které můžeme mezi sebou vynásobit. To je náš první člen a náš druhý člen je ten zbytek. Tak pojďme na to. Když vidíme, a je to takový typ, když vidíme, že vlastně tady tahle závorka má ty dva stejné členy, tak my je můžeme nejprve dohromady sečíst. Ušetříme si tak práci. Dostaneme tedy 2a, protože a plus a je 2a, krát 1 minus a. Minus a krát a je a na druhou. Tady v těchto příkladu jsou hned dva chytáky, které studenti vždycky se jim pletou. A plus a je 2a a krát a je a na druhou. Proč? Zkuste si tam dosadit čísla. 3 plus 3 je 6. Je to jako 2 krát 3. 3 krát 3 je 9. Je to stejný jako 3 na druhou. Takže vždycky, když si nevíte radit, jak to je, můžete si tam dosadit jakákoliv čísla. A nebo si to můžete zapamatovat. Když sčítám dvě neznámé, tak je to 1 plus 1, zatímco když násobím, tak se to umocňuje, proto je to tady to na druhou. No a jak dál? Teď, když to už máme takhle sečtené, můžeme to roznásobit. Dostaneme tedy 2a minus 2a na druhou minus a na druhou. Když to tedy sečteme a dáme to dohromady, máme minus 3a na druhou plus 2a. Tak. A to je celé. Ukazuji vám tady jeden ze způsobů, který můžete počítat. Neznamená to ale, že je to jeden a ten jediný způsob. Existují i další příklady a přístupy, jak to můžete počítat. Například, že byste si to tady takhle roznásobovali zvlášť. Nicméně, výsledek vám vždycky musí vyjít úplně ten stejný. Takže to je tady ten druhý příklad. A teď se podíváme na třetí příklad. A tady k tomuhle příkladu si takhle píšu takový vykřičníček, protože tady tenhle příklad vždycky studenti vypočítají špatně. Ať už ho dám komukoliv, ze studentům, kteří jsou na střední škole, nebo ty, které přijímačky čekají, tak s tímhle příkladem mají problém úplně všichni. Proč? První příklad, když se takhle na to studenti podívají, tak si řeknou, že by to mohli řešit jako rovnici. Takže takový přístup, který udělají, je, že se tady zbaví dvojky, takže si to přepíšou a vlastně budou dělat, jako by tady ta dvojka nebyla. Nicméně to nelze udělat. Ještě si třeba tady zapomenou napsat závorku, to je druhá věc. To udělat nelze. Protože tohle to není rovnice. Vy to tady nemůžete vynásobit dvěma, protože rovnice, kdyby to byla rovnice, tak byste tady zatím museli mít nějaký číslo, třeba rovná se 1, nebo rovná se 0, nebo rovná se 2 minus b. Jo, muselo by tady být prostě něco. Tím, že vy to tady nemáte napsáno, tak se nejedná o rovnici a vy to nemůžete zkrátka vynásobit dvěma. Toto se řeší jako zjednodušování výrazu. Akorát tady máme zlomky. To je celé. Jak si teda můžu tady tohle představit? Můžu si to představit například jako 1 plus 2b krát b lomeno 2 minus 2 minus b lomeno 2.
Jo, tady si vlastně můžete napsat takovou chytrou jedničku. Tak, když si to dostanete takhle k sobě, tak zase tady vidíte, že můžete si tady něco roznásobit. Tak je dobré to udělat. B plus 2b na druhou lomeno 2 minus 2 minus b lomeno 2. Zjišťujete tedy, že teďka tady máme úplně stejný zlomky. Když máme tady úplně stejný zlomky, tak je můžeme sečíst. Takže dostaneme tedy b plus 2b na druhou lomeno 2. A protože chci dát na stejnou zlomkovou čáru, tak si to tady trošku prodloužím. A dávejte si vždycky pozor, když máte mínus před jakýmkoliv zlomkem. Mínus před zlomkem, mínus před závorkou, studenti v tom vždycky chybujou. Vždycky. Proto si opravdu, když uvidíte někde nějaké mínus, tak si dejte pozor. Nějak si to, zvýrazněte si to, pokud máte zvýrazňovač. Abyste věděli, že je tam třeba změnit ty znaménka. Takže já napíšu mínus a napíšu si tady takovou neviditelnou závorku. Ona totiž tady ve své podstatě jakoby je, jenom se tam nepíše, protože se to nemusí psát. Takže napíšu 2 minus b. Tak a protože teď mám tady tu závorku, tak si jenom změním znamínka. Ten zbytek opíšu, takže minus 2 plus b lomeno 2. A teďka zase jako předtím. To, co je společné, to můžu sečíst, takže členy na druhou, členy samotné nebo čísla samotná. V našem případě můžeme dát tady dohromady ty bčka, takže b plus b je 2b plus 2b na druhou minus 2 lomeno 2. Tak. Teď, když se na to podíváte, si to tady ještě jednou přepíšu, tak já bych ještě mohla udělat to, že když v každém členu mám tady tu dvojku, respektive násobek 2, tak já bych si tu dvojku mohla úplně klidně vytknout. Takže já udělám 2x b plus b na druhou minus 1 lomeno 2. Když si to takhle krásně vytknu, tak to už můžu takhle krásně zkrátit, protože krátit výrazy můžeme jenom a pouze tehdy, když tady máme krát. Zatímco tady máme všude plus nebo minus, tak tady bychom taky mohli krátit, ale museli bychom si dát pozor na to, že musíme zkrátit jednotlivé členy, všechny. To studentům velmi často dělá problém. Proto se tady dělá ten jeden krok navíc, a to ten, že se to nejprve vytkne a pak si to teprve zkrátí. Dostaneme tedy výsledek b plus b na druhou minus 1. Takže tady u tohohle příkladu dávat si pozor na 3 věci. Za prvé, není to rovnice, takže se to nedá nějakým způsobem zbavit se zlomku. Druhá věc, vždycky, když mám mínus před závorkou nebo mínus před zlomkem, musím si na to dát velký pozor. U toho zlomku si můžu napsat neviditelnou závorku. A třetí věc, když vy můžete ke konci ještě něco zkrátit, v tom našem případě jako zde, že jsme si to zde takhle vytkli, tak to určitě udělejte, protože tím pádem budete mít jistotu, že opravdu neuděláte chybu v krácení a výsledek budete mít správně. Tak. Teď je čas pro vás. Vyzkoušejte si sami tady tyhle 2 příklady. Napište mi jejich řešení do komentáře pod toto video, anebo mi napište do zprávy. Toto téma opravdu není nic složitého a těžkého, ale přitom v něm studenti velmi často chybují. A přitom, když ovládnou tady tento druh příkladů, můžou těch testů získat zdarma spoustu bodů. Takže, na co jsme se tady dnes dívali? Dnes jsme se dívali na téma, které se týká zjednodušování výrazů. Zjednodušovat výrazy znamená to, že výraz neobsahuje na konci závorky. Roznásobování závorek, neboli zjednodušování výrazů, vynásobování jednotlivých členů, můžete si to takhle graficky nakreslit, což určitě doporučuji, a určitě počítejte všechno postupně. Budu se moc těšit na vaše výsledky a na vaše dotazy
a doufám, že se zase brzy uvidíme u našeho dalšího videa. Tak ahoj!